Tak, super, a udržu na té straně. Tak. Jdeme. Jméno. Voltíku, jdeme. No, kde máš žavici? No, a teď Tak. dobře, ano. Dobrý, jdeme, ovečky. Pojď, nežertá. Tak, jo. Paráda. Supitej. Jo, to snažil, to bojuje. A klidně vyškouvá na druhou stranu zase. Hodný. Pochvalu, pomož mi. Sapku. Sapku. Sap. Tak, dobrý, stačí.